Zprávy na vlastní oči 6 hodin. Tady Susan Ortegová a Evan Baxter. Fred Donahue, sport, Dallas Goldman počasí. Ten nejlepší zpravodajský tým v Buffalo. Vítám vás u zpráv na vlastní oči v 6. Já jsem Susan Ortegová. A já Evan Baxter. Podívejme se, co je nového. Dnes se provalil možný skandál v městské policii, když starosta požádal náčelníka. Když starosta zveřejnil odpověď na... Asi se mi něco najednou zaseklo v krku. Dejte mu trochu vody, prosím. Můj nový kolega asi potřebuje sklenici vody. Promiňte, omlouvám se. Další zprávy. Švédský ministerský předseda dnes navštívil Washington a moje něžné bradavičky doletěly až do Francie. Co to říká? Koukněte na text. Je v pořádku. Evne, čti jen to, co máš, prosím. Je to dobrý, jenom čti. Bílý dům přijal ministra hovězí roštěné a krkovičky a já jim zatančím čača jako švihlá holka. Já ráda tančím čača. Promiňte, zdá se, že máme technické potíže. Další zprávy. Omlouvám se. Blablabla